příjezd kouzelníka. Jsem kouzelník Arnoštek. Kouzelník jako kouzelník. Ale hlavně jeho půvabné asistentky. Nedělejte hlouposti a slyste dolů. Způsobí rozruch v lázeňském městečku. Otevři. Rudolf Hrušínský. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastný. A Vlastimil Brovský zažijí léto, na které zaručeně nezapomenou. A pro Bůh, nikdy už se nevracejte. Rozmarné léto. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.